Krásné dobré ráno, přátelé. Teď jsem kousek za Turnovem, jsem v Českém ráji, je tady nějaká obce Mlínice, tady u toho parku a tady je taková dost opomíjená část Českého ráje. Já jsem vás sem vzal kdysi v nějakém trojvýletu v létě, nebo kdy to bylo, já nevím, tak 2 roky dozadu, podívali jsme se někde tamhle dozadu na nějaký skály a podobně a já vlastně mám dneska asi strašnou kliku, že je inverze. Tady je asi 5 pod 0 nebo 6, ono se to tak nějak měnilo, když jsem jel a tam, odkud vlastně pocházím, protože já už teďka nejsem liberečák, já jsem kousen nad Tanvaldem v nějaký obci Hamarska, tak tady to bylo prostě, měl jsem takovou jako skoro depresi, protože tam svítilo sluníčko, já jsem měl dokonce roztátý auto, nemusel jsem škrábat sklo. No a přijedu sem a tady takhle buží bílo, což je naprosto super, protože to bude dělat kontrasty, dokonce vzadu zatím je i trošku něco jako mlha. Tak já doufám, že dneska něco pofotím, tady vedle sebe mám kravičky a půjdu tady kousek po žluté cestě a potom nějakýma lesníma cestama nahoru. Jsem na takovýhle krásný pasvině a je to hnedka na druhé straně lesa. Když vidíte, podíváte se tady, tak prostě tady fotky jsou na každém místě. Jenže když se otočím, tak tohle to pomalu končí. Tady je jenom námra za ten kousíček a potom je tam normální takový, nechci říct zelený les, ale nejsou tam ty omrzliny, které dělají kontrast. Tak já teďka udělám jednu věc, asi si to trošku zkrátím, já nevím, asi o 1,5 kg a odbočím co nejdřív nahoru, což je prakticky na tomhle místě, na jednu takovou jakoby lesní cestu a hold doufám, že tam uvidím něco takového bílého, že to bude kontrastní a budu pokračovat v tom, co jsem fotil doteďka, protože dál je to takový, no, nic moc, neříkám, že bych tam asi nenašel nic zajímavého, ale je to taková zbytečná zacházka, kde nejspíš nebude nic moc. Tak mi držte palce, ať vidíte aspoň tohleto.
celou cestu podél takové věci, kterou bych se nazvat kalištěm, a za chvíli vám něco ukážu. Jak jste totiž možná slyšeli, tak se tady přemnožili v Českém ráji a v Jizerských horách kanci. V Jizerských horách ty kanci mají kančí mor, už je tam asi 3-4 roky. Nic se s tím prakticky moc nedělalo, mimo toho, že se rozvěsili cedule pozor kančí mor, což asi jako ten kanec tam přečte, nejde tam na návštěvu k sousedům nebo něco takového. No, pustili se teda do toho nějaký policejní snajpři, který tady s nějakýma rozporuplnýma výsledkama něco postříleli, a já si myslím, že příští rok se nám to stejně všechno vrátí, protože, jak víte, byl rok žírný, padaly bukvice, tak bachyně budou hezky nakrmený. No. Ty lidi tady jsou celkem nešťastní, protože jich je tady strašně moc, těch kančáků, a vy se podívejte takhle za mě, ať vidíte, jak to vypadá, takový jejich krásný domeček, kam oni 100% chodí, ještě když jsou tady přikrmovaný. Jo. No, uvidíme, co ty myslivci taky, jestli už tím trošku začnou přemýšlet. Já zase chápu na jednu stranu jejich situaci, kdy oni vědí, že prostě rádi někam přijdou, zastřelí tam kanci, čekají tam 5 minut, ale jako to, co se tady teďka děje, tak ta zvěř fakt dělá celkem škody. No, a tady vypadá takový ty drbací stromy, tamhle máme lis, tady máme řepku nebo řepu, a tady se to krmí hezky ze spoda, a já půjdu tamhle dozadu, tam, kde mají asi ložnici. Tak já jsem vydupal nahoru do šíleného kopce takovýma údolíčkama, který tam byly, a teďka zase sestupuju, no a já už to mám kolem asi 1,5 kilometru, a tady prostě jsem za celou dobu prakticky nic nevyfotil, protože ono to zase moc tolik nebylo na tom vrcholu. Jak vidíte, tak prostě jenom tam, jak se vracím, tak tam to zase začíná být trošku do bíla, a za mnou takový klasický les. No, přátelé, já doufám, že tady z toho aspoň nějaký video udělám. No.
přátelé, tady na tom místě se my spolu rozloučíme, ale předtím ještě vám dám, nebo pokud si na to vzpomenu, odkaz na nějaký video, který se jmenuje tuším 3 místa v Českém ráji a kde se vlastně můžete podívat, jak to vypadá v létě. Támhle na těch skalách, nevím, jsou vidět za mnou, támhle na těch skalách. Pak nějak v létě, kdy jsem tam měl nějaký časozběr západu slunce či co, já nevím, šli tam mraky, ono pak přišla bouřka, už si to přesně nepamatuju a byl to prostě takový pelmel z víc míst tady, méně navštěvovaných, co tady v tom Českém ráji jsou. Já tam teďka jdu ještě rychle, abych vám ukázal tu skálu, jak to vypadá, protože je fakt moc pěkná. No a dá se na ní vylízt tím, že vylezete tady tou cestou nahoru skoro až na vrch, dáte se doprava a pak tam jsou nějaký pletiva rozbouraný, no a můžete vylízt prakticky tady na ty vrcholky, který asi za mnou právě teďka vidíte. No nic, tak to je všechno, já se s vámi loučím, mějte se pěkně a zase nějakého dalšího videa, ahoj.